Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás tímto pozval na krásné vzpomínkové koncerty, které jsou pod názvem Takový byl Kája. Na koncertech uslyšíte nejenom krásné písně, které zpíval Karel Gott, ale uslyšíte i vyprávění od Františka Jiráska, který byl 40 let dvorním fotografem, kamarádem, přítelem Karla Gotta. Na piano mne doprovodí Radim Linhart, který je zapsán v Guinnessově knize rekordů jako klavírista, který zná na zpaměť 3,5 tisíce písní. Přijďte na tento koncert, těšíme se na vás. Váš Milan. Ráno jedu dál, čeká další sál a tam rozjedeme znovu ten velký seriál. Kde všichni divy jsou, jak je to velký show a to hotel, šatna, scéna a tak dál. Radim Linhart, František Jirásek, Milan Hartmann.